Čus, já jsem Steak a vítám vás u novýho Co by kdyby. Tahle série se vám hodně líbí a tohle je teprve třetí díl, který pro vás točím. Ale ty předchozí dva to byly vždycky jenom hypoteticky něco, co se nejspíš nikdy nestane. Jenže dneska se podíváme na to, co nás podle mě příštích možná 5-10 letech určitě čeká. Když jsem si zjišťoval informace k dnešnímu tématu, tak mě to upřímně hodně překvapilo. A já jsem se rozhodl, že se tady s váma o to podělím. Takže, co by se stalo, nebo spíš co se stane, až zemře královna Alžběta II. Britská královna Alžběta II. Už je v pokročilém věku, její 94 let. Bohužel nikdo nežije věčně a tak je potřeba počítat se všema možnýma eventualitama. No a proto existuje tajný plán, který se jmenuje London Bridge, neboli Londýnský most. Takhle se totiž jmenuje přesně naplánovaný plán a sled událostí, který se spustí v momentě, kdy zemře britská královna Alžběta II. V momentě, kdy Alžběta II. Zemře, tak jako první se tahleta zpráva po tajných linkách dostane k čelním představitelům Velké Británie. Konkrétně to bude premiér a několik ministrů Velké Británie. Jim se zahlásí zpráva, že Londýnský most padl. Následně bude samozřejmě informovaná i rodina. Ještě předtím, než se tuhle tu informaci dozví celý svět, bude zavoláno 15 zahraničním zemím, které jsou v Commonwealthu. To znamená, že britská královna je tam pořád ještě hlavou státu. Mezi tyhle ty státy patří například Austrálie, Nový Zéland nebo Kanada. Následovat bude telefonát hlavám státu dalších 36 zemí, které dříve byly součástí Commonwealthu, jako je například Indie. Poprvé se tuhle zprávu dozví veřejnost až za několik hodin, a to od agentury Press Association. Dříve tohle výhradní právo měla BBC. Fyzicky z Buckinghamského paláce vyjde dveřník, který bude oblečený do smutečního obleku a vyvěsí na dveře list o smrti královny. V momentě, kdy se tohle stane, tak se úplně stejná zpráva vyvěsí ještě na internetové stránky Buckinghamského paláce. A v tenhle ten moment to, co se začne dít ve Velké Británii, je opravdu zajímavý. Úplně všechny rádiostanice v celé Velké Británii budou okamžitě informovaný speciálním systémem, že mají hrát neutrální nebo smutnou hudbu. Je úplný zákaz hraní veselých písniček. Rádia mají dokonce pro tenhle ten případ předem schválený dva playlisty, které můžou hrát. Jeden se jmenuje Mood 2, obsahuje smutnou hudbu, a druhý se jmenuje Mood 1 a ten obsahuje ještě smutnější hudbu. To znamená, že všechny rozhlasové stanice v zemi budou hrát podobné písničky. Televizním zpravodajství bude okamžitě zakázáno nosit jakýkoliv barevný oblečení a všichni zpravodajští hlasatelé budou muset nosit černý oblečení, muži i s černou kravatou. Všechny pořady, filmy nebo seriály, které zrovna v ten moment budou v jakýkoliv britské televizi vysílat, se okamžitě zastaví a přepne se na speciální zpravodajskou relaci. V momentě, kdyby anglická královna nezemřela ve Velké Británii, ale například v zahraničí, okamžitě pro ní bude vypravený speciální letadlo, který bude mít uvnitř rakev. Kdyby náhodou zemřela v nějaký zemi Commonwealthu nebo třeba ve Skotsku, tak jsou připravený ještě další záložní plány. Ten den, kdy zemře královna, tak se taky všechny práce ukončí o několik hodin dřív a lidi půjdou dřív domů. Pokud bude mít britský parlament zasedání, tak ho okamžitě ukončí a zprávu o smrti královny taky dostanou všichni anglický aktivní piloti, kteří to budou muset okamžitě sdělit pasažérům všech britských letadel. Následující den začne 10denní státní smutek, všechny vlajky budou stažený na půl žerdi a rozezní se taky zvony ve všech kostelech. Celý život ve Velké Británii se vlastně tak trochu zastaví. Druhý den se zavřou všechny banky, zavřou se burzy, princ Charles si změní jméno, aby se mohl stát anglickým králem, a taky se změní národní hymna. Tam se totiž zpívá Bůh ochraňuj královnu, takže se bude zpívat Bůh ochraňuj krále. Následně se v Buckinghamském paláci sejde 600 členů královské rady, aby posvětili, že princ Charles bude novým britským králem. Ohledně ekonomické situace, tak to samozřejmě zahýbá s kurzem libry a ekonomika Velké Británie se propadne o miliardy. Smutek, který se odehraje ve Velké Británii, se mi tady v České republice umíme těžko představit. A to z toho důvodu, že za prvý ve Velké Británii hodně lidí miluje britskou královskou rodinu, speciálně královnu Alžbětu II. A za druhý, ona je vlastně takovým posledním pojítkem toho, kdy Velká Británie byla opravdu velká, protože vlastnila rozsáhlý území na všech kontinentech. Přímý přenos z pohřbu královny Alžběty bude nejspíš sledovat miliarda lidí a v ulicích Londýna jich budou miliony. To by bylo z toho videa asi všechno, já nevím, není to úplně veselý téma. Na druhou stranu si ale myslím, že to je hodně zajímavý. Tady se můžete podívat na další videjka, nebo pokud byste mě chtěli podpořit, se můžete přidat do naší užší komunity. Mějte se krásně a věřím, že tady s náma královna Alžběta II. Ještě nějakou chvíli pobude. Ta ženská má tuhej kořínek, taky makala v továrně, když byla druhá světová válka. Tak jo, mějte se hezky a ahoj.